Štafetový běh Emila Zátopka se letos uskutečnil v novém prostředí. Žáci 1. až 5. třídy základní školy Valtice si totiž jako jedni z prvních mohli vyzkoušet nové sportoviště, které bylo slavnostně otevřeno 3. páteční odpoledne v měsíci září. Tradičně jsme běh Emila Zátopka realizovali v Zámeckém parku, ale protože letos se otvírá nové hřiště a je nám umožněno udělat běh Emila Zátopka tady, protože vznikl krásný nový ovál, tak jsme toho využili a myslím si, že do budoucna se máme čím pochlubit. Takže jste spokojená s novým hřištěm? No já určitě, protože Valtice udělali maximum pro to, aby valtické děti měly krásné sportoviště, které můžeme využívat nejenom jako škola, to nám hodně chybělo, ale také ve volném čase. Na tomto místě se sportovalo ve Valticích odjakživa, ještě řekněme za dob Rakouska-Uherska, takže to sportoviště teď se tady nabízelo. Začalo to výstavbou zde sportovní haly, která má skutečně evropské parametry. Ty plány vznikaly někdy v roce 2004-2005 za starosty Petrů. A poté se tato sportovní hala otevřela, když byla starostka paní Lvová. V roce 2010 se tato hala dokončila a vznikaly projekty na vybavení tady tohoto sportoviště. Je tady běžecká dráha, je tady víceúčelové hřiště, je tady volejbalové hřiště, doskočiště. No a v průběhu času vznikla potřeba i tady tohoto oválného okruhu na dlouhé běhy. Toto hřiště vzniklo ve dvou etapách. Ta první etapa byla někdy v roce 2013, kdy jsme udělali pouze tady toto víceúčelové hřiště a krátkou běžeckou dráhu. No a jak byly prostředky a jak zastupitelstvo uvolnilo peníze, tak jsme tady toto hřiště dokončili a dnes ho slavnostně otevíráme. Hlavně jsem spokojen s tím, že je tady spousta nadšených malých sportovců, žáků základní školy, pro které je tady to hřiště především určeno. Věřím, že tady budou sportovat nejenom v dobách tělocviku, ale především v dobách svého volna, že tím trošku omezí svoje sezení u počítačů a jak si budou trošku se hýbat více. O program celého závodu se postaral Roman Paulík, který dětem připravil nejedno překvapení a zpestřil jim tak dopoledne na hřišti. Dnešní den je specifický v tom, že jsme tuto akci pojali jako sportovní den a také vlastně běh Emila Zátopka, který běháme tradičně, tak, že jsme ho běhali na vinařské škole, ale dnes máme tu možnost. Tím, že je tady ten oválek udělaný, tak běháme tady. Jsem rád, že moje pozvání přijal Ondřej Voda, který je mistr republiky v trojskoku a také výborný výškař bývalý. Je to letošní mistr republiky v hale v trojskoku a do výšky třeba má například skočeno 212 cm. Nové hřiště je velmi pěkné, útulné a moc se mi líbí. Pro děti je to určitě velmi pozitivní, že konečně mají alespoň prostor, kde sportovat a teď už jenom to chtění a sportování. No. Určitě je to pozitivní. A jaký vztah máš ty k Valticím? Tak Valtice to je velmi hezké město, nedaleko Břeclavi, z kam já pocházím. A byl jsem tady nespočetněkrát a jsem tady sportoval v hale jako ještě malej, takže velmi dobrý vztah. Při samotné realizaci vydatně pomáhal také Michal Hička, který se podělil o své letité zkušenosti učitele tělocviku a na základě jeho rad byl změněn původní projekt. Došel jsem s návrhem, jak tady udělat tady tu běžeckou dráhu, ten ovál myslím jako, a ty další věci, které tady jsou jako nové, to doskočiště a tam teďka ten prostor, jak je volejbalové hřiště, tak to jsem taky tam jako vymyslel, protože ten původní projekt byl jiný, jako, jo? Ten vůbec nepočítal tady s tím oválem. No a byl jsem rád, že jsem u pana starosti našel pochopení, že teda on jako měl pocit, že to je dobrý nápad a že to je dobré řešení, takže se změnil i projekt proti původnímu.